co my dneska ještě uděláme. My si k tomu satelitu přidáme kouř, protože už jsme si docela vyhráli s particle systémem a už to docela umíme. Tak my bychom chtěli tomu uživateli nějak ukázat, jak moc je ten satelit poškozen. Nejenom těma procentama, ale i nějakou animací hezkou. Takže my si přidáme kouř. Jak to uděláme? Tak, my si klikneme na ten satellite a vytvoříme mu create empty, vytvoříme mu další prázdný game object. Tak, a ten nazveme smoke, takže kouř. Je to prázdný game object, je na tom satelitu. No a protože my bychom mohli tady dát add component, přidat si znova particle systém a celý to nastavovat, tak je to zbytečná práce. V Alienoi už máme přeci sliz. Vypadá to trochu jinak, ale ve skutečnosti to funguje hodně podobně. Takže my si v to klikneme na sliz. Tady je ten particle systém. U particle systému je v rohu ozubené kolečko s šipkou, tak na to klikneme. A tam vybereme copy component. Tak přepneme se do smoku, do toho prázdného game objectu. A tady v transformu je zase to ozubené kolečko, tak na něj kliknem a teď je tady nabídka paste component as new. Tak na to kliknem a vidíme, že se nám tam překopíroval ten particle systém. Co se děje? Teď se za satelitem vytváří sliz. Tak to není to, co jsme chtěli, ale my to trošku upravíme a hnedka to bude něco lepšího. Takže v particle systému, nebo v tom smoku v particle systému, tady máme color over lifetime. Takže na to klikneme. Teď tam máme právě ten zelený sliz. Tak my to změníme trochu do barvy kouře. Takže kouř začíná od černé, tak to dáme na černou. A končí na nějaké takové světle šedivé třeba. Takže asi tak. Ještě tomu dáme trošku průhlednosti. Tak jenom jeden. Tak trochu průhlednosti, ať to vypadá trochu líp, tak to bylo asi moc. Takže asi tak. Takže teď máme nějaký kouř, který mizí do průhledna, z černa do nějaké šedivé. Tak vidíme, už za tím satelitem se tvoří něco lepšího než sliz. Tak my si to trošku umístíme víc za ten talíř, přesně tak, česky. A přepneme se do shapeu, do particle systému shape, protože teď aktuálně se nám ten kouř tvoří tady kolem, tak my si trochu to zmenšíme trochu radius a díky tomu ten kouř se bude vytvářet jenom uvnitř, tak vidíme, teď už to nikde nepřelejzá moc, tak necháme to tak. Uložíme. No ale teď ten kouř je jenom za tím satelitem. Tak to taky není úplně to, co jsme chtěli. My musíme nastavit ještě nějakou rychlost. Rychlost toho, kam bude unikat. Na to máme v particle systému speed. Nějakou rychlost. A tady je start speed, aktuálně nastavená na nulu. Protože my jsme chtěli, aby ten sliz zůstával na té zemi. No, ale my si teď to nastavíme na 4 třeba. No a co se stalo? Najednou se nám krásně z toho satelitu kouří. Jako kdyby měl každou chvíli bouchnout. Takže přesně to, co jsme chtěli. A vidíme, mizí to do ztracená. Skvělý. No, ale asi když takhle zapneme hru, tak přeci ten satelit je na 100%. Tak nechceme, aby rovnou kouřil úplně naplno, teď přeci ještě rozbitej není. Takže my musíme se nějak naučit ovládat to množství toho kouře ze skriptu. Co my uděláme? Ve smoku, v particle systému se přepneme do emission. Teď tady máme 20. My to nastavíme na 0. Tak vidíme, teď ten kouř zmizel. Protože žádná jakoby ta částice neuniká.
Co ještě musíme zatrhnout je Play on Awake. Takže to znamená, že teď se spustí, hned jak začne hrát, tak se spustí tenhle particle systém. Ale protože my nevytváříme žádné, nemáme emise jakoby, nevytváříme žádné částice, máme nulu, tak se nic neděje. To je přesně to, co jsme chtěli. A my mu teprve ty, to množství těch emisí, těch částicí, které emituje, tak budeme přidávat. Takže máme satelit, máme za ním připravený ten particle systém a teď se ho naučíme ovládat. Přepneme se zase do našeho manageru. Tak, a jak to uděláme? Zase si musíme na něj nějak odkázat. Takže přidáme si další proměnou, zase private, a teď tentokrát particle system, a teď to bude smoke. Tak, máme proměnou, ještě ji musíme nastavit, takže ve startu zase smoke rovná se get component in children a tady budeme zjišťovat particle system. Takže teď jsme si z nějakého potomka vytáhli particle system. Tak a teď mu chceme zvyšovat množství toho kouře. Tak jak to uděláme? My chceme tomu particle systému nastavovat nějaké množství kouře. Když se podíváme, tak my se třeba to dáme sem. Tak když si klikneme na, jo, když se podíváme na smoke, tečka, tak tady je emission, pak je tady v tom emission je nějaký enabled a podobně, ale je tady rate over lifetime, což je, když se podíváme do smoke, do particle systému, tak ta vlastnost, kterou jsme nastavili na nula, tak se jmenuje rate over lifetime, takže to je přesně to, co jsme chtěli. No ale co nám to hlásí, že to nemůže najít nějaké, nemůže to najít prostě nějaký odkaz, když bychom to chtěli nastavit. Vidíte, teď to hlásí červeně, že nemůžu k tomu přistupovat. Tady je taková zvláštnost Unity, tyhle vlastnosti jsou struktury a ty fungují tak, že my si na ně musíme uchovávat odkaz a pouze měnit jejich vlastnosti. A díky tomu oni už si to sami zpracují a tu vlastnost aplikují. Ale nemají nějakou metodu, kde bychom řekli jako teď nastav prostě tohle množství na tolik a tolik. Nemají setry, ale používají struktury. Trochu zvláštní, ale dá se na to zvyknout. Takže takhle to nepůjde, musíme si uchovávat ještě nějaký odkaz na tu strukturu. Takže vytvoříme další proměnou, private, a tentokrát to bude struktura particle emitter, a dáme to třeba smoke PE. Tak, myslím, že no, ne. Tak, co to má být? Jo, aha, takže je to trošku, teď se to změnilo, je to particle system tečka emission module. Tak, jo, takže to je to, co chceme a pojmenujeme to smoke emission module. Takže máme na to odkaz, zase si to musíme nastavit, takže uděláme to hned po tom, co si nastavíme smoke, tak smoke em rovná se smoke.emission. Máme nastaveno. No a teď už k tomu můžeme přistupovat. Teď už můžeme říct smoke emission tečka rate over lifetime, takže to množství toho, kolik to bude vytvářet těch částic, můžeme už nastavovat, vidíme, že teď už to nic nehlásí. Ale co to rate over lifetime je typu nějaký particle system min max curve. Tak to je dost další zase divná struktura, ale není to tak hrozný. My si vytvoříme novou
protože my budeme používat, tam to je univerzální pro nastavování třeba křivek i toho, jak se má ten kouř emitovat a tak podobně. Dá se s tím opravdu vyhrát, ale aktuálně my chceme nastavovat statickou nebo konstantní hodnotu vždycky jenom v jednom čase. Takže my si, už nám to nabízí, vytvoříme new particle system minmax curve a tady vidíme je, můžeme jí předat float. Tak a teď jí chceme předat nějaké množství. No a když bychom teď tady nastavili nějaký statický množství, tak se nám to vždycky nastaví na stejnou hodnotu. Tak to nemá moc efekt, my to chceme zvyšovat postupně. My si zavedeme ještě přímo v téhle metodě nějakou proměnou smoke rate. A ta se vždycky potom, když do nás někdo narazí, tak si zjistí, kolik aktuálně je ten kouř. Takže smoke em. Tečka rate over lifetime a tečka constant. Takže kolik je teď aktuálně konstantní hodnota toho kouře. Kolik částic vytváříme. Takže uložili jsme si to, no a teď tady nastavujeme nějaké zdraví a tak podobně. Tak my to chceme, chceme přidat další. Tak můžeme to udělat buď to tak, že tady dáme závorky a dáme smoke rate plus něco dalšího, ale trošku to zjednodušíme. My nastavíme smoke rate plus rovná se. Jo, ne, uděláme to po staru. My si tady přidáme závorky. Tak. Bude to jednodušší. My si přidáme závorky a tady klasicky nejdřív snížíme zdraví a zvýšíme smoke rate. Takže tady zvýšíme tak plus rovná se a přidáme další dvě částice. Když narazí meteorit, tak přidáme dvě částice. Když narazí mimozemšťan, tak přidáme čtyři. Takže se to bude postupně zvyšovat. Takže přidáváme částice. Tak a teď je musíme zase zpátky nastavit, takže jenom tady dáme smoke rate za středník. Vidíme, nehází to žádný chyby. Ještě jednou to trošku zopakuju. Možná to je dost rychlý, ale zkuste si to ještě tak projít ještě jednou, není to nic složitýho. V podstatě na začátku si zjistíme při každý kolizi, kolik aktuálně vytváříme částic. Konstantně. Pokud do nás narazil meteorit, tak snížíme zdraví a přidáme dvě částice. Pokud do nás narazil mimozemšťan, zase snížíme zdraví a přidáme čtyři částice. Pak vypíšeme zdraví a nastavíme to vyšší množství částic. Rate over lifetime zvýšíme na nějaké vyšší množství. No a ten objekt, který do nás narazil, tak zničíme. Vyzkoušíme, jak to funguje. Tak přepneme se do Unity. Tak teď máme rate over lifetime 0. Zkusíme to spustit. Tak nic nekouří se z toho. Tak už přichází mimozemšťan. Přichází tak, teď do toho narazil. A už se něco děje. Vidíme, že teď tady v rate over lifetime je 6. Tak vypadá to, že to funguje. A narazil další a už je tady osmička. Takže vidíme, ten kouř se začíná zvyšovat. Už jsme na 60%. Tak ještě počkáme, až někdo další narazí. Ten se netrefil. Tak, tenhle by mohl. A narazil a už je tam desítka. Takže vidíme, už se to postupně zvyšuje. A teď se to i taky trefilo. Tak, už se nám začnou spawnovat trochu rychlejc. Tak to snad pojede trošku rychleji. Už jsme na 12. Přilítá další. No a cílem toho hráče by bylo je odrážet a zároveň vidí, bez toho, aby pořádně koukal na procenta, tak vidí, kolik narazilo, nebo jak moc už je poškozený.
už je na 14, na 16 už je jenom na 20%, tak ještě mu přidáme. Na 18 už máme poslední 10% zdraví, tak a je na 0. Nic se nestalo, protože jsme to ještě nevytvořili. Takže jsme na 0%, teď už když do satelitu někdo něco narazí, tak se nic nestane. Takže dneska jsme si ukázali, jak nastavit jednoduchý uživatelský rozhraní, jak vytvořit emise, jak nastavovat emise částic, takže jak nastavit množství, kolik částic budeme vytvářet přímo ze skriptu. No a vidíme, že teď aktuálně jako ty procenta nejsou moc vidět a ani tady nemáme nic jako konec hry nebo začátek hry, tak zkusíme na tom uživatelském rozhraní trochu zapracovat a místo těch procent, tak si tady dáme nějaký health bar, takže nějakou čáru, nějaký ukazatel jednodušší, který bude ukazovat, kolik zdraví máme. Takže příště si ukážeme další část uživatelského rozhraní a uvidíme, kolik toho stihneme. Takže díky za pozornost, pokud jsou nějaké dotazy, určitě pište do komentářů a budu se těšit na příště. Zatím nazdar.